Xyla Decor PowerPad, aplikátor na venkovní dřevěné podlahy a terasy. Jednodušší a rychlejší nanášení v porovnání s klasickou aplikací štětcem. Nastavení přístroje je rychlé a snadné. Nastavte úhel, který vám nejvíce vyhovuje. Poté protřepejte láhev a jednoduše ji vložte do PowerPadu. Stiskněte tlačítko a můžete začít. PowerPad vám dává úplnou kontrolu s minimem úsilí, a to bez zbytečného ohýbání a bolesti zad. Potřebujete-li více barvy, stačí jen stisknout tlačítko. Unikátní aplikátor kombinuje výhody houby a štětce. Houba lehce klouže po povrchu, zatímco kartáčky se dostanou do všech drážek. Přístroj tak poskytuje jednolité a kompaktní krytí. Xyla Decor PowerPad olej na terasy byl vyvinut speciálně pro použití s přístrojem PowerPad. Poskytuje dlouhotrvající ochranu proti UV záření a nepřízním počasí. S baterií poháněným přístrojem a jeho lehkou váhou bude nanášení i těch největších ploch hračkou. Stačí pouze dva nátěry. Pro tmavší odstín aplikujte třetí nátěr. Každý nátěr nechte důkladně zaschnout, než nanesete další vrstvu. Čištění je jednoduché. Odejměte houbu a vymyjte ji pod tekoucí vodou. Stejně tak propláchněte i aplikátor. Rychlý a jednoduchý způsob, jak změnit, nabarvit a ochránit vaši podlahu během okamžiku. Xyla Decor PowerPad.